Zdravím zlé. Teď jsem se zamotal. Dobré, proč jsem se musel zamotat ze začátku? Bože. Prostě Call of Juarez, Call of Juarez, Call of Juarez, čtete si to jak chcete, Gunslinger. Já si myslím, že to je dobrá hra. Výborně. Jeden stejnost, jo. Speech. Asi jak mluví, co? Tak. Back. No, ale tak jdem hned hrát. Budu to taky brát po jedné misi, takže to ani nemusí být nějak časovaný, myslím. Bohužel to třeba bude kratší, no trochu delší, ale tak kdo ví, no. Já hned hrát, aby se neřekl story. Já ano, tak jako chci říct, že mi to vůbec nejde. Ne, vůbec mi to nejde, prostě. Nějak jsem zjistil, že to prostě nejde, no. A určitě si to musíte ale přeložit. Něco, já taky přeložím něco jako. Tohle znovu přeložím. No, to ještě ne. To nám je moc těžký. Don't I know you, sir? Don't believe so. I haven't been here in many years. Name's Silas Greaves. Silas Greaves? The bounty hunter? Used to be. Ah, well, what are you doing here in Abilene? Just passing through. Got a little business to take care of. Well, sir, it would be an honor if you would allow me to buy you a beer. Hell, son, it would be my honor to drink it. I'm Molly. Howdy. I'm Dwight. That's Jack and Steve. Ben's behind the bar. Oh, I bet you got some great stories. A couple. Any of them true? Jack, be nice. A few. What about your shootout with Henry Plummer's gang in Bannock, Montana? Is that where you started as a bounty hunter? That's what it says in this here dime novel. Don't believe everything you read in them dime novels, boy. First man I hunted was back when I was riding with Billy the Kid. You knew Billy the Kid? Damn right. That scrawny son of a bitch had no fear. Wouldn't back down for nobody. I heard he collected the 10 stars off any crooked lawmen who crossed him. It was a war, boy. The Lincoln County War. And Billy promised his regulators would take the life of every bastard who helped bushwhack John Tunstall. Kid had a big chip on his shoulder and a hair-trigger temper. Made him dangerous as hell. Omlouvám se, pokud jste něco slyšeli, jakoby trochu mimo hru, ale tak jako prostě, říkám otravu. Nevadí. Potom jsem ještě mluvil do toho videa, tak to taky zase omlouvám se, ale tak myslím, že už by se to mohlo načíst. Ví? Zatím to je dobře. Jako naseká se to, ty videa. Dělej. Můžu vás říct, že takhle jsem to načítal i předtím, jo? Jakože když jsem nenatáčel normálně. Aby. Možná za chvilku bude střih, možná. It was about 30 years ago. No a teď jako okolo příběhu. Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs. I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies. But before I tell you why I want that sumbitch dead, let me tell you what happened that day. I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling. Funny, haha? No, Steve. The other kind of funny.
držte ho. Již, já nechci mačkat. Ne. To jsem to sekal, nesekej se, to je jedno. Prostě tady ten chlápek, který tam přijel, nevím jak se jmenuje, tak vlastně vypráví příběh a zároveň se někdy domýšlí. Takže prostě... That's not fair. We're missing all the fun. I knew those two morons would never let me through. I had no choice. No, mohlo to být i horší. A bohužel to zaměřování vůbec nejde. Ne, jak to počkat. Vidíte? Já vám to říkal, že to prostě nejde. Was it Pat Garrett's posse? Oh yeah. I heard the shots and I knew I had to move fast. No, ale sekal jsem to docela dobře, jako. Garrett and his army of deputies had surrounded the entire homestead. Fire at will! Spread out, goddammit! Come on! They're coming from the rear! I decided to help Billy and the boys out a bit. So that's just what I did. Tak asi jsem přemýšlel. Vidíte, to nejde prostě, vůbec to nejde. Bože, já jsem tak trapný. Nevidíte, nevidím. Omlouvám se, možná bude ještě tak střih. To nebylo hečo. Tady oni vydrží nějak dlouho, ne? No dlouho, hodně nedlouho. No a ještě ten příběh, že jako oni třeba řeknou, že to tak nebylo a on si ten příběh nevidí. As the governor of New Mexico was famed for the kid's apprehension, Garrett was able to hire every gun hand in Lincoln County. To jsem si nějak nevšel, ale můžem. Promiňte, někdy se soustředím. Není tady někdo? No a ještě tady jsou takový jakoby nugety. Tady byl takový jeden nuget. Se to svítí, je to malý, nedostáte za to kartačky. Garrett's men were running around like a bunch of chickens with their heads cut off. Jo, a když jste se divili, že hraju na takovou obtížnost, tak já vždycky tak hraju. Vidíte, já tak potřebuji prostě hrát jinak. Dost toho. To jsem prostě jinak prohrál. Se to dostal vody, jo. Já bych po nich chtěl hodit hrábě. Už jsem se nepřebil.
Still, one of them reached the water tower. Not a bad idea. It would be a turkey shoot from up there. Pozor. Luckily, these shooters Garrett hired weren't the sharpest tools in the shed. Jo, dobře, já. Aspoň něco. Počkat, teďka bude střih, jo, teďka. Omlouvám se. Za tyto střihy se omlouvám, ale tak není to tak zrovna nejlepší prostředí na natáčení. Tak zkusíme, říkám zkusíme, pokračovat. Toto se musím pochválit, že jsem konečně potrefil. Ne, počkat, to nejsou. Předu. Nemůžu nahoru, tam jsem někoho viděl. Kde? No, tam. Počkat. A lot of them were saddle tramps, or sod busters, or drunken drifters looking to make a few bucks. Těsně vedle. Stává se. Už je odsaď. Ale myslím, že ty, ale tady nahoře tu zlatou pistolku, jak se tomu říká. Koncentrace myslím, tak moc používat nebudu. Prostě nevím proč. Ne, mě to moc nebere. Tady něco, nebo ještě někdo. Ben, I heard a friendly voice yelling at me from the window. Back door! We'll cover you! Truth be told, things weren't much better behind the house. I cut their numbers in half, but that just made the ones that were left twice as mad. They made up for their lack of skill with a seemingly endless supply of ammo. What kind? Ty budeme vyčervený barel, a jak jsem ho viděl tamhle. Převí. Když si můžeš normálně to... Počkej, to nejsou schody. Nejsou schody, počkat, tak to jest. It was a bit of a slog, but I finally fought my way around the back of the house. Open. And like that, I was inside, none the worse for wear. Jak uvidíte, oni prostě... I passed Dirty Dave. To je Dirty Dave, asi. Ty lidi nám tady, jakoby ty hlavní, no, hlavnější lidi nám tady představí jako takovou ukázkou. Rychlou. And upstairs I found Billy and Charlie Baldry. Sakra. To nic není, ne? Asi počkat. Tady mohl být ten. Vůbec nic nevidím upřímně. Kašlu na to. Teďka jsem to sekal. Dobré. Vidíte, teďka je ta ukázka. Zrovna. No, takže takhle jako nám ukážu postavy. Billy looked at me and said, "About time, amigo. Grab a gun and get to the window." Wait, so you were friends with Billy the Kid? Ano, yeah, sort of. Do toho vždycky zasáhnou. Anyway, we were surrounded by dozens of deputized shooters who wanted to do us harm.
I'm telling you, Garrett's men were dropping like flies, but they just kept on. A tady taky teďka, budou tady takový rychlý ještě ukázky, prostě. Takže mám tady třeba teďka, tady strhne jeden chápek. Toto bylo sakra profesionální. A vy budete muset jako to zmačknout takovou klávesu, jednu. That's when Charlie got hit. They're catching us in a crossfire, shouted Billy. Get to the other side. Ono teď to nechápe, a vy musíte zmáčknout určitou klávesu, ale se zabili prostě, ale na jednu rádu. Prostě už zase. Ráno. I don't know how many of those cocksuckers I personally put down. It was pretty clear, even to Billy, that maybe discretion was the better part of valor. What's that mean? It means that it was time to cut and run. They got a gallon, Billy shouted. Get the horses and bring them round back. I'll draw their attention. Můžu už jakože jít, to bylo ještě. Někdo má problém. I said that it was time to cut and run. He directed that order at me, and I thought, why the hell do I have to do it? But I went anyway. Dumbass that I was back then. Počkej, jsem se ztratil. Hej, dobrý. But I had that false sense of invincibility that many young men have. Like Jack here. What are you saying, old man? Jack is just joshing with you. Yeah, he better be. Mr. Graves, please continue. Please, call me Silas, ma'am. Now, where was I? Počkej, jsem se, že jsem ho zabil. Já vám říkal, že mi to nejde. Měl jsem pravdu, myslím. Co jsem ho ještě nezabil? No proto. Nejde nějaký nugget? No, nebudu to hledat. Jo, tady bude ten. Já jsem první místě jsem co hrál. Level open skill menu. Ano, takže tady má 2. Proč jsem to nezjistil dřív? Tady to jsou ty takové kolty a takhle takový ty, co mám teďka já v ruce. Tady toto jsou long distance, ano, ranger jako. No, long distance, prostě takový ty starobylý sniperky, no tak jo, na další vzdálenost. A tohle jsou na blízko brokovice a tak. Já myslím, že začnu tímhle, protože to asi budu já používat nejvíc. Potom možná ty sniperky, no sniperky, já tomu budu říkat sniperky. Revolver capacity.
že tohle ani nepoužívám moc, tak asi spíš toto. Dobrý, tak můžeme. You were heading for the barn. Okay. Gonna scalp your ass. Takže počkat, 2 metry jsem praštil do sena a zabil jsem jeho. Budeme to brát jako... Making my way past a passel of fallen foes. Takhle bych chtěl střílet. A já se jmenuji jako... Kill that dickweed! Zároveň to střílení. Už je chtěl víc. Ale tam Sounds like Garrett hired a whole regiment of hired guns. Yeah, and just when I thought I was done with them, more of these hapless bastards would pop up. Střílím na hlavu a ono to může být. Znám se teďka dělat, a se to dělat. Když změním školu. Možná se jim asi namířil na hlavu. Přemysl. Dobrý. Ještě jednou si přebít. Finally, I had the stables within my reach. Tak tam kam míříme. And that's when I met Sheriff Pat Garrett. I read that you went toe-to-toe with him, sir. That backstabbing bastard with that tacked-on tin star. Podle neubezrá, mi to vůbec nejde. Zkoušel jsem to jakoby příběh nejdřív. A vůbec mi to nešlo, ani jednou jsem nikoho nezabil. Ale v příběhu jsem teda teďka, tohle jsem se přiznal jsem. You challenged him to a showdown. You read that in a dime novel? It said he showed no fear as he took your measure with eyes like a rattlesnake. No, takže fokus je jakoby keep your enemy in focus using, že takhle jako, když to ani namíříte, tak budete mít asi, co jsem z toho pochopil, že ho se zmenší ten. Že budete mít lepší promíření, namíření, pozor, možná, že město. No a jak začne jakoby srdce tlučet, no takhle, tak buď můžete vytáhnout jako první zbraň a hned ho zastřelit, anebo můžete počkat, až on vytáhne zbraň a hned ho rychle ho zastřelíte. And that you killed him in a fair fight. Ale víš, jste viděl, že jsem střílel po patách asi. No, boy, that ain't what I meant when I said I met Pat Garrett. So let me start again. I finally reached those damn stables. Takže jestli nás teďka s nás jako dělá sradu nebo co? I stepped inside and last thing I heard was Garrett's voice. That's not Billy. And go on, how did it end? And, boy, that was just the beginning. Toto bylo hodně zajímavé. Jo, tady vidíte, že ukazuju teďka na monitor. Tady vidíte, jakože asi, jak se to asi může číst? Honorable? No, honorable, tak jedno, prostě toto, něco killed. To je, že se
On vytáhl jako první zbraň a vy jste vytáhli až po něho 6 zabili, takže jakože prostě budete část budou lidi brát jako ne sraba, protože vás pak budou brát jako sraba, když vytáhnete hned první zbraň a střílíte. Já jsem šel v Nigety. Jo, on tam byl v té místnosti vlastně, jak jsem se tam koukal. To je jedno. No, tak vás budou brát jako sraba, když vytáhnete první zbraň. Tohle by bylo jako Juarez. Čtěte si to, jak chcete. Tak, u dalšího dílu. Start.